Hej, zdravím vás, už jsem to si dal jen, ať bych vás pozdravit u dnešního videa ze hry Minecraft. Předem se omlouvám, že budou tak po 10 minutách prostě z toho důvodu, že jak mi blbne bandikem, ukazujeme to pořád na neregistrovanou verzi, čili se bude postupovat z Minecraftu. Já to postřihnu, čili a za chvilku se uvidíme, asi nám vygeneruje teda. Že jsem zpátky, teďka budu menší záseky, že se generuje ten svět. Prostě budu začínat se uvěřit. Nějakých 2-3 minuty budou taky víc zasekaný. Z toho důvodu, že jak jsem řekl, že se generuje ten svět. Jinak vám dám do popisku videa všem na videa, protože jsem na dřívějším kanále přišli hrozně moc prozeb, jak v čem stříhám a takovýhle. Čili teďka si jdeme najít místečko, kde se jak tady zabydlíme, a to bych udělal tady. Jinak máme options normálně, jinak lomeno command. You not have permissions. To say this command. Nemám na to permission. OK. Rozvíjím se, jestli jsou kravičky. Mám to na 9 článků z toho důvodu, že pak jsem, sice když se mi to načte, tak je to v pohodě, ale má to na takových 50 fps, ale teďka pro jistotu já tam chci mít rezervy. Mě to běhá, když se koukneme, 60, 30, jak to? No, říká těch 102, to mám přitom do zhledu, kterou vám dám vyscreenutý. Screenám, já jsem naplnil, že se tady mantikem udělá F11. Čili to je takhle. No, pokud slyšíte nějaký zvuky v povědí, za to se omlouvám, to se pro příště doufám, že upraví nějak. Tak. A teďka getting wood. Dobroš. Tak. Takhle. No jo. A my to máme. A tak. Tak. Hop. Hop. A hop. Čili se vezmeme ten krafťák. 120 fps. Oho. Tak, natěžíme si tady dřevo. Možná bych se podíval po okolí. Jako do salami se mi přímo nechce jít. Koukneme spíš tady kolem toho, jestli je to samotný lesí. Čili to by znamenalo to, že bych to pořád musel pěstovat nový a nový. Pak, no to je jenom takový menší lesík. To vypadá to dvakrát moc velký. Jako, je to docela velký, ale jenom jsme na takovýmto poměru normálního, jako to lesa, na podměru pouští, savany a vlastně normální plániny. To jsem se vždycky psal. Totiž vlastně tady mám všechno, kromě teda bohužel ovcí. Ovce by se musel někdy tady najít. Tamhle nějak. Je, dokonce vesnice. Tak to jsem netušil. Kdybychom se prozatím zabydlili ve vesnici. No. Dobrý nápad. Tady vystavíme nový sugarcany. Tak. Totiž stejně budeme vidět, co bych kamenem dohodil někde tam u toho lesíka. Možná, že sakra, dokonce to mám kovárnu jako, to je taková mini vesnička. To asi nemá kovárnu, no.
Aha, to ani nemá to. Vlní pole, to docvaklo. Nemá. Kluče, sice jste fajn vypustá. Sice je to fajn, ale nemáte vlní pole. To je špatný. Další tady je zablokované na cestách, co bych se prozatím zabydlel ve vesnici. Minimálně bych chodil lovit tam. Ale teďka tam musím vyrazit pouze a tam máme nejkudší kravičku. Docela velkou, bohužel ji budu muset sníst syrovou. No. Spíš ne. Já chci mít těch nějakých 60 fps, aby mi to běhalo na 90. Pokud mi to pravidelně běhá na 90, tak to mám schválně. Totiž já jsem mít nějaký odstup kvůli tomu, abych vlastně, pak se mi to nesekalo. Ve 60 fps, kdybych natáčel video, tak tam mám rezervu po průměr 30 fps. Ale to se vždycky mění podle naladění počítače. Že to se rovná to, že vlastně pak třeba mi to spadne na těch 30 fps a pokud to natáčím v 60 fps, tak se to zasekává. Prostě to je taková logika. Jinak to hraje verze na 8, 1.10 se mi nějak nezalíbila. Ani 1.11, pokud byste chtěli znát můj názor, tak natočím video, proč z jakých důvodů se mi to nelíbí a takovýchhle věcech. Já si budu hlídat kvůli tomu natáčení, abych natočil půlku videa, pak si zbytek jak uprostřed třeba, já nevím, jedný třetiny si mi to neseklo a prostě pak by se mi to, pak bych to zjistil asi po 5 minutách, to bych dostal trochu rage, ale tak, to uděláme takhle, tak, doufám, že se aspoň to jedno přepálí, tak tam hodíme, tak, vlastně, jo, že to bude stačit a, tak, přepálíme tady to a koukneme, co k mají zelený uhlí za emerald a 7 emeraldů za tohle. Čili to je fajn. To má za 9 a tady to má za jedný kozily kalhoty. To je za jedný kozily kalhoty, OK, tak to není moc dobrý. Teď mám docela drahý. Tady je někdo jiný. Tak. OK, tak co uděláme? Tak. Okay. Tak. Já se kouknu, co tu máme. Čili to máme takhle. Já bych si odkopal nějaký pískovec od někud. Nebo bych nakopal prostě písek a udělal bych si z toho pískovec. Čili to udělám 2 lopaty. A udělám to takhle. Když já teďka plánuju, že minimálně 2 díly přetrpět tady doba, tady ty vesnice, tak se nám musím zabezpečit. To se rovná to, že vlastně za celý stavbou zdi, která se dá rovná, která se bude dělat z pískovce. A to až s tím dílem. Sandstone to právě chcem a ten sandstone se dělá takhle. Čili já začnu dělat takhle
kolem toho nějaký ohraničení a začnu řezit dřevo a začnu vlastně přinášet sem nějaký saplingy. To se bude vlastně v mém praxi dělat to, že hodně času strávíme teďka mimo vesnici. Tím pádem to se dá rovnat to, že tady doma skoro vůbec nebudeme, akorát vždycky přes noc to přijdeme brát, aby nám poumíralo málo lesničanů, když oni se sami neodbrání. A to by mohli přidat, já nevím, mně se to v té nový verzi Minecraftu, tak mi napište, že tam někteří vesničané budou mít zbraně, že už by to udělali jako normální hráče. Sice by to měli ty asemi supplies, že by jim to generovalo ty asemi suppliesy, ale byl by tady generál a takovýhle, prostě by to nějak udělali takhle. Takže podle mě by to bylo už tak mnohem zajímavější a určitě bych to začal víc hrát. Jak vidíte, mám Vare skin, OK, fuj, Vare základ, jinak, nope. Já to mám z toho důvodu, že mi neběhá internet, nevím jak to autu nějak stákuje. Prostě budí, tak jsem si řekl, že původně jsem chtěl jít natáčet, ano, tak jsem nešel. Asi to trochu tady takhle udělám. Takhle to minimálně poupravím. Tohle země. Čili tady to skopu. A to je úplně jedno. Když si to vezmeme. Tak, jo, dobrý. Šoroč. Tak. Já bych si nemohl teďka dojít, protože jsem noc. Tak, to je tam baráčku. Ten je docela takhle samozřejmě. Čekajte, já se jenom přesunu, jakoby, myslím, přesunu. Se. Tak, tam je jeden zombík. A ty. Vrátil jsem zpátky, že to byl ten po 10 minutách střih, ještě 2 a pak bude tak ještě tady 2 minuty a pak to dokončím, jestli teda nebudu mít tak. Možná i kdybych někde, tak bych to ukončil tak. Určitě to takhle neudělám, že bych mohl lehce vniknout do tohohle. Čili to za prvý odkopu tady odsud. Tak, čili to takhle skopu. Čili to máme. A plánuju ještě natáčet, vlastně budu mít 2 survivaly. Ale jeden budu natáčet sám a druhý ještě s kamarádama. Server už mám připravený, akorát se na něj připravit. Ani jsem si nekoukal. Dneska jsou vůbec vidět, jak se to vygenerovalo a jak to vypadá. Z toho důvodu, aby to bylo takový originální, i pro mě, že bych prostě řekl, no, tak tady už mám to, že jsem si to prostomával, prostě byste si mysleli, že jsem si zapl kávné mode a čítlal jsem si hromadu diamantů, někam jsem si to dával takovýhle, no. Aby se právě vyhnulo takovýmhle věcem, tak tamhle je skeleton. A co to máme ještě? Tam je jeden zombie, čili to se rovná na to, já jsem v prdeli. Totiž já maximálně co mám, tak tam je nemá co vydat. Tak, minerálně ho půjde zabít, abych měl nějaký pocit zabrání vesnici. Válečný pocit. A tak, ale to je docela super. Já, ale tak to je docela dobře. To vypadá dobře. Kdybych měl torčky, tak bych se tady koukl. Ještě hlouc a přesně kvůli tomuhle nechci taky potkám oblučáky. Tak. To byla velká věc. A se ale půjdu zase podívat to. Že tady si budeme pamatovat, že jako máme to
A právě o tom mluvím, že už tady bylo pochocená jezdit takovýhle. Oh fuck. To krásno, ten pavouk mi dost ubrá. Tady je creeper a ten skeleton vyzovka. Tak, to jsme udělali takhle. Vlastně asi rozhodním a já nevím měsíc. Tam to jsou prostřed, co je to ještě bez nějakou dobu. Čili je docela špatný. Tak. Já jsem se neušel tam začínají strachovat. A fakt, takhle zase na takovýhle útok jsem nebyl připravený. No, to dělám pouchu toho pavoučka. Tak. Jak ten teďka do mě vystřelí a já mám hápat. Čili to by se mi vůbec nelíbil. No, dneska nenazbírám ty lavy. Tak. Budeme určitě muset udělat ze starinku, že je hrozně moc hantit ty pavouky. Totiž jako se pavouci nepřijde takový fuj, ale zase z nich můžu získat stringy, z kterých vlastně můžu udělat tak vlastně ty venu z toho můžu udělat. Čili to závěr bude to, že budu mít nějakou základní postavu. Minimálně budu muset se teďka porozvíjet, doufám, že to nějak nesečeně ve zdraví přežijou. A tak. No málo zdraví. Okay, tak. Doufám, že na to video něco vidíte, minimálně jasné nahoru. Asi by nebylo vidět. A tak. Když tak se mluvám, jestli nic nevidět teďka. A za chvilku už bude. A já si mohl položit tu torčku. No prostě moje logika. Tak. Čili teďka si natěžíme tohleto, to uhlí. Natěžíme si ten strom a půjdeme do vesnice se podívat. A půjdeme, jestli zabijeme to prase, co jsme viděli venku. A to. A vlastně my to tak uděláme. Tak, teďka půjdeme. Pro ten strom jsem chtěl tady zabít 2 prasátka nebo 3. A jenom se taky zombíkům. Pokud bych viděl pavouka, tak ho zabít. A pavouka za to nevidím. Skupu to. Břízový strom. Břízový. No, normální a břízový, no. A teď jsem se k tomu ještě tam to. Vlastně natěžím si k tomu hlínu a on bude den, to zase udělám. Tak, to máme. Tak teďka budeme mít. Hop. Tak. Tak.
tady to nevíde. Ještě někde, kde to není napojení. No, asi na kraji lesa. To na kraji lesa, to existuje, no. Konečně. Ty krávo, to se to budu muset skopat. Co bude nas... Aha. Sobě, hele, přizuji seplenky, tak. Jsem tam tím směrem. Ještě to. Ještě natěžit si tu hlínu. Volný máme a asi dělá to. Máme jednu venu. Zase 3 mi chybí. Já se asi budu muset natěžit to, abych to doběhl. Tak, 2 díly přetrpíme tady tom. Tady té vesnici. A máme docela hodně bohumilou cílení, co tam budeme moct udělat. Tak. Takže už aspoň jeden přežil, čo je docela dobrý. Tak. 1, 2. Sakra. Tak. Dobrý, kluci. Tak. To máme hop a hop. Tak, to tam poházíme. Já si pak z toho vyberu co chci a to co ne, tak to tam nechám. Akorát to teďka tam naházím. Tak. Čili teďka budu potřebovat tohle hodím sem, a kosti, tady 9 kostí, tak. Čili nebudem dělat to, 2, tady to máme takhle, 3, 4, 5, 2, 3, 4. Tak. Jeden gumí. Tak. Další gumí. Tak a teďka. Tak. Vše to máme takhle. Tak. Natězíme si stromy a teďka to necháme normálně vyrůst. Sice nám to tady bude růst docela dost dlouho, to jsem si nějakou si myslím, že s tím plánu, ale zase budeme docela blízko k oknu. Vlastně barák se pak postavíme logicky tam, totiž to chci mít ne ve velkým ledru. Totiž ten písek tady zapálí do očí po nějaký době. Takhle to je. Takhle. A to asi bude pro dnešní video vše. Já nevím, za to není nějakých 30 minut, bude to maximálně 20 něco, 25, typuju. Vypadám. Doufám, že se vám video líbilo, dejte like, odběr, popřípadně komentář a zatím čus!